Am 3. Oktober bereits besuchte unser Führer sein sudetendeutsches Land. Adolf Hitler trifft in der kleinen Stadt Asch ein. Vyvrcholením všech kvalitativních změn bylo přijetí zákona o ochraně státních hranic dne 11. července 1951, který stanovil, že k zajištění pokojné výstavby socialismu v naší vlasti je třeba je účinně chránit před pronikáním všech nepřátel tábora pokroku a míru. V červenci 1951 nastoupili vojáci základní služby poprvé přímo k pohraniční stráži. Už zmíněný zákon stanovil, že ochrana státních hranic je povinností každého občana. Po modrém blankitu bělavé páry hynou. Lehonký větřík s nimi hraje a vysoko, daleké kraje, bílé obláčky dálným nebem plynou. Hluboko pod ním krásný dom. Temné jej hory broubí, kol lesů věnec objímá. Jezero jasné dřímá, uprostřed kvetoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine, až posléz bledé jasno splyne. Tam onen čas. Kde lásce zval hrdličin hlas. Tolik Karel Hynek a teď už něco úplně jiného. Já jsem se sem přistěhoval z maďarsko-slovenských hranic v roce 57, to mi bylo 6 let, no a můžu říct, že v té době až bylo jedno nejprůmyslovější město v Západočeském kraji. Od toho 45. roku, co vím z těch záznamů, tady nabyli v plný parádě Benešovy dekrety, kdy teda velmoci se domluvili, že vystěhují vlastně ty Němce za to, co tady prováděli, takže zhruba 80% lidí tady ažska bylo vystěhováno. Německých občanů, to znamená těch odborníků v těch textilkách, takže ty fabriky vlastně osiřely. No a po roce 48 strana vláda chtěla mít tady pevnou hrát socialismu a míru, byly tady jenom hranice, nic jiného, PSHC. No a samozřejmě pracovníci z vnitrozemí, Rumuni, Slováci, Maďaři, tady byla co pesto jiná ves, jo. No a po revoluci, jak to chodilo v celé naší republice, to tady všechno kleklo, lidi se rozprchli, vznikly tady takový malý provozy. No a z těch velkých textilek vlastně už tady v Aši nezbylo nic. Těch 50 let se na Aši projevilo tak, jak se projevilo, vybouráním celých čtvrtí, takže nám paradoxně zůstala infrastruktura na objem zhruba 30 tisíc obyvatel, ve kterým žije dneska 13 tisíc obyvatel a my se o to musíme starat. Nicméně po roce 1990 zaznamenáváme příliv obyvatel díky velmi dobrému napojení na německou dálniční síť, zájem investorů, takže z pohledu rozvoje a budoucnosti našeho města jsem optimistou. A nyní stromy, tedy parkoviště. Stromy. Já jsem Václav Havel z občanského sdružení Zelený dědek a vadí nám zbytečné kácení na Ašsku. Právě se nacházíme v parku Sady míru. Před 10 lety proběhlo v tomto parku velké kácení a kvůli tomuto kácení naše sdružení vzniklo. Za těch 10 let, když jsme to nějak sčítali, tak asi 1000 stromů byla pokácená v řízeních, který jsme se účastnili my jenom. A to jsme nevstupovali do všech. No ale jeden se nám podařilo tady jako zachovat. Před kácením. Ten zbyl, no.
jsme byli vlastně na správním řízení ohledně kácení tady toho stromu. My jsme za každou cenu nechtěli ho pokácet, jak se říká, do pařezu úplně. Chtěli jsme tam nechat takový pětimetrový torzo, aby prostě něco, kus přírody tady zůstalo. Až byla vždycky zelené. Jo, naštěstí ještě je teda, jo. A právě proto se snažíme vstupovat do těch správních řízení, aby zelená teda částečně zůstala, když už je to architektonický paskvil, že jo, tak aspoň, aby tady zůstala nějaká ta zeleň. Usmívavé, že? A teď zas něco úplně jiného. Když jsem skončil fakultu, teda, nebyl jsem rozhodnutý, jestli zůstat v těch Budějcích nebo se vrátit sem. Takže jsem se nějak jako vrátil a šel jsem to zkusit, že teda učit nebudu zatím, že půjdu dělat do rádia, tak jsem se tady jako objednal na nějakou mikrofonovou zkoušku do Radia Egrenzis, tady místního. Tak jsem tam přišel a oni mi takhle, tak jako my se vás zkusíme na ten mikrofon, jaký máte hlas a jak byste byl schopný moderátor. Dali mi tam CDčko, že mám uvést CDčko Ivety Bartošovi. Tak jsem jim řekl, nashledanou, půjdu radši do školy. No. Jsem tady teda. Ona má vlastně vztah taky tady k tomu regionu, takže mě to nějak jako roztesknilo, rozesmutnilo a radši jsem teda šel do té školy. No. Dobrou chuť. Děkuju moc. Jak se ti líbí Faši? Moc. Je to fajn, jako. Jsou tu lidi, kteří znám, se kterýma jsem vyrůstal. Jsem ráda, že je to tady blízko vlastně gymnázium, tak... Jo, tak jako my se tady zvykli, my se tu narodili, že tak máme takový citový poutok, až si myslím. A když to máte takový pěkný citový pouto, chtěli byste tady zůstat? Ne. Jestli já za sebe, takže já taky ne. A co pak budete dělat s tím citovým poutem? No, jako... budeme se sem vracet a to citový pouto obnovovat, ale že bychom tu zůstali, tak to asi jo, zůstali. Takže jenom tak jako na víkendy třeba. No. Chtěl jsem být důstojníkem z povolání. Chtěl jsem sloužit někdy jako na radiolokátoru, ale ta VTA tehdy přijímala studenty ob jeden ročník vždycky na tento obor. No tak jsem se přihlásil na pedagogickou fakultu tehdy a šlo mě to bavit. A kdyby mě to nebavilo, tak to nebudu dělat celý život. A jsem rád, že se mi podařilo, ale naprosto nějak nedirektivním způsobem v rodině uplatně to, že oba moji synové jsou takovým přátelským rozhovorem. Oba jsou učiteli. Já mám pocit, že tahle škola je rodinného typu. Já tady mám matku, takže musím potvrdit, že to tady takhle funguje. Já jsem tu měla obě své děti a sestru, takže matku jako účetní. Jako kantýnskou. Sedí tady naproti mě, můj třídní. A jako rozhodně tady ten člověk ovlivnil vůbec moji cestu. A díky němu jsem se rozhodla, že se stanu učitelkou a budu víceméně se snažit být dobrá, tak jako byl on, nebo jak jsem to vnímala já, to, co mi dal. To vlastně tu školu druhou jsem dělala jenom z toho zájmu, který vlastně on ve mně vzbudil. Těžko říct, já bych sem tady možná zůstal, kdyby jsem tady získal nějakou pracovní příležitost, směřuju na Pajdu, takže kdyby jsem našel tu příležitost, tak asi jo, ale... Takže kdyby ti třeba tady nabídl Dimple, že budeš učit? Tak bych sem to zvážil a podíval bych se, jestli bych našel ještě případně něco lepšího. Tady nejsou pracovní příležitosti, jako chtěl bych tady dostudovat gymnázium a jít někam do Prahy a tak dále. Já, jak mně přijde, že tady sem se chodí umírat, jako v tuhle tu chvíli. A jako myslím si, že je jako nereálný chtít po jako mladým člověku 18 letem, aby prostě jako se obrátil jakoby čelem k tomu svýmu městu a řekl, tak jako teďkom prostě svážu svoji budoucnost s tím městem, jako každopádně člověk chce jako někam jako vzlétnout a tak. Hejte se, já už jsem si tady zvyk, já mám rok do důchodu, takže mě jako... To tady připadá dobrý, ale pro ty mladý je to tady, ten život není dobrý. Ta až se vlastně těma mladýma vylidňuje a spíš jsou tady důchodci a takový ta starší generace, střední generace, která už vlastně tady dožívá. Tady ty malý města si myslím, že to fakt jako mají čím dál tím těžší, nejenom u nás, ono je to vidět třeba na příkladu Selbu. Tady ta věc s městem za hranicema hned. Vesnice ty jsou úplně, ty jsou na dně.
Tam se neděje nic, společenský život tam většinou ustál. Jak který, jo, ale tam, kde jsou vesnice, prostě kde polovina osazenstva tvoří nějaký lufťáci, který tam dojíždějí z velkých měst, tak ty vesnice jsou prostě polomrtvý. Ono, to není jenom důvod, jestli jsou nebo nejsou příležitosti, ale stejný problém řeší například Karlovy Vary, které jsou podstatně větší. Mladí lidé často chtějí roztáhnout křídla. Spíš je otázka, jestli se třeba po čase vrátí a budou mít proč se vrátit. A to je ta naše snaha. Máme tady velkého investora PCD, kteří mají záměr, který se zbrzdil díky těm dvěma krizím, které byly, ale podle informací, které mám od nich, pořád tomuto projektu věří. Tady vlastně za náma kousek byly ostnaté dráty, pobíhali tam vlčáci a pohraničníci. BCD někdy v roce 2007 koupila v Aši zhruba 72 hektarů pozemků. My v tuhle chvíli stojíme na pozemcích, na kterých by měla stát jednak jakási klinika na plastickou chirurgii, měla by zde být nějaké kongresové centrum s kasínem. Nevím, pro mě to je utopie celý, já nevím. Těžko říct, že jo. Ty velkohubý plány, které byly, tak zatím vlastně ticho poměrně po pěšině. Mně se líbilo, že architekt Hýsek, který se podíval na ten původní projekt, tak radním vysvětlil, že stavět tam ty 12 nebo 14 poschodový věžáky, který tam zpočátku teda byli v úmyslu, že to je fakt jako nesmysl a tak nějak jako se to zmenšilo v uvozovkách na polovinu asi. Kasíno, obytní komplexy, nemocnice pro bohatou klientelu nebo spíš asi nějaká plastická chirurgie. No, no, tak možná, že z Regensburgu sem budou jezdit teda kvůli tomu. Spíš ty pozemky se koupily proto na spekulativní účely, že jsou blízko lukrativní zóny tady, blízko Norimberka, že jo, to jsou vlastně na hranici a ty peníze tam mají vlastně uložené. To je můj názor, prosím vás osobně, jo. Může to být jinak. Ale já už tam v tomhletom bordelu a v tomhletom státě nevěřím ničemu. Stará, nepoužívaná trať do Německa. Já si myslím, že jsem první člověk, který po dlouhé době po této trati jede. Tuhle drezinu jsem si postavil, abych mohl jezdit po takových opuštěných tratích. Mám motor ze sekačky, vytáhnu z ní až 60, ale jenom z kopce. A dál už se nedostaneme. No my z minulosti moc žít nemůžeme. My bychom se od té minulosti, aspoň od té nedávné, radši co nejrychleji odstřihli a dívali se do budoucna. Potýkáme se samozřejmě jako všechna hraniční města s nemocema těch příhraničních měst. A to je rozdíl kupní síly, rozdíl mezi korunou a eurem. A díky tomu vlastně nám zde vznikaly v 90. letech vietnamské tržnice. Dneska už tržnice nejsou aktuální, ale máme tady zase plno heren. V současné době bojujeme proti výrobě a distribuci drog, takže to jsou nemoci, se kterými se asi potýkají všechna hraniční města. Chtěl bys tady zůstat? Možná chtěl, ale asi to nebude možný, protože práci, kterou bych chtěl dělat, tak není možný v Aši rozvíjet. Bych se chtěl věnovat kultuře a myslím si, že v Aši úplně není ideální pro mě. Kultura je tady dosti hubená. Zrušilo se tady kino, měli jsme nádherný kino pro 500 návštěvníků, širokouhlý, to vlastně, protože lidi nechodili a vlastně taky zkrachovalo, ta budova už se prodala. Občas jsou tady nějaké ty taneční zábavy, ale s kulturou jinak je to tady slabší.
Tohle kino skončilo pravděpodobně proto, kvůli čemu končí všechny kina v téhle republice. Samozřejmě každý má doma televizi, každý má doma počítač, internet, každý si může film stáhnout zadarmo, kdo by chodil za 70 korun do kina. Jeden můj kolega z Krupky, tak ten ukazoval, že mu město Krupka darovalo ze zrušeného kina oba dva starý projektory. Já si říkal, no tak když dostal on starý projektor, tak já určitě taky bych to nějak vyřídil. No tak jsem si zašel na úřad, všechno jsem si vyběhal, nakonec jsem dostal povolení, zaplatil jsem symbolickou cenu 45 korun, no a začal jsem to tady rozebírat. Já jsem teda zjistila, že spousta akcí, co se tady dělá, jako je nedoceněná těma lidma, pro který se to dělá. Takže já osobně jsem třeba už na některé věci v Aši trošku zanevřela a doufám, že třeba se to časem změní, no, ale já už bych se sem asi úplně vrátit pro život nechtěla. No, já jsem v tomhle městě provozoval hudební klub skoro 13 let. Od roku 98, v roce 2008 tam došlo požáru, no a po jeho rekonstrukci došlo k dalšímu požáru a dalšímu požáru, takže celkem ke třem v jednom roce. Tam už bylo celkem jasný, že to není náhoda, že to je úmysl, jak tady ten jediný klub prostě zadusit a skončit. Nakonec se to díky velké spolupráci s městem povedlo znova otevřít. Poslední požár přišel v květnu 2011. Ta budova dneska už ani nestojí, je stržená, protože už to nemělo smysl opravovat. Máme v tuto chvíli velký problém, že nemáme jakési kulturní centrum. Za to máme spoustu nevyužitých prázdných fabrik, se kterými asi nevíme rady. Továrny jako takový už si prostě té šedivosti a té industriálnosti, myslím, že za ty minulý léta užili dost. A vzhledem k tomu, že tohle má být klub pro mladí a má tady být umělecká škola a tak dál, tak právě na to reflektujeme návrhem, kdy tady jsme vytvořili takovou jakoby vizualizaci potoka Halštrov, ze kterého jakoby vyplouvají tři Lipani, což bereme jako hlavní symbol, až ta vlna se jakoby zvedá vlastně v prostoru, kde by měl být budoucí klub. A na tu zadní stranu, co jsme tak jako vypozorovali, že tady mají být prostory umělecký nebo ateliéry, z těch ateliérů vytýká barva a prolíná se vlastně jako skrz jakoby lidský ruce. Ten duch, který tady je, tak je spojený zatím spíš s tím průmyslem, ale dřív to taky bývala škola, že jo? Takže si myslíme, že to je zajímavý prostor a že je vhodnej. Akorát se musí opravdu dobře udělat. Pro hudební klub určitě, pro tu základní uměleckou školu to asi bude trošku v diskuzích, ale prostor je to krásný. Tady ten projekt kolem Arytmy je něco, co by mi dalo do ruky nějaký argument, že bych řekla, počkej, tady se budou dělat zajímavý umělecký projekty, zůstaň tady, zkus nám něco dělat a tak. Takže v tomhle vidím určitou naději, že tady kvůli tady tomu projektu některý lidi i zůstanou. No tak já třeba sobě pozoruju takový silný vztah k Aši, abych pravdu řekla, když moji spolužáci to mají často úplně opačně, jo? Ty se hrozně těší, až moc konečně vypadnou do Prahy, velký město, hurá, super party, ale já to mám úplně jako naopak, že já chci mít nějaký rozhled, chtěla bych se podívat někam i do světa, chtěla bych vidět, jak to funguje jinde. A chtěla bych pak vidět, co se třeba tady dá změnit, jak se to dá změnit, vidět tu jinou cestu prostě, kterou to jde líp. My, kteří jsme tady vystudovali gymnázium, jsme se sem docela v hojném počtu vrátili a chtěli bychom tu zůstat. Cítíme k tomu městu vztah.
a chceme tady něco vybudovat, chceme, aby tady i ti mladí zůstávali, protože vidíme, co všechno jsou schopni vytvořit a na čem jsou schopni pracovat. A kdyby tady tahle generace nebyla, tak si myslím, že to město to může za malou chviličku zabalit. Řekněme, je to tak před 10 lety, to přišlo poprvé. Tam to přišlo poprvé, že pokud ODS se znovu teda vytvoří nějakou krajskou volební koalici, takže nás zruší. A pak se to obehrávalo za následujícího teda volebního období ČSSD. No a teď to přišlo na přetřes znovu. Hlavním důvodem je to, že stát je na tom finančně tak, jak je, že je vytunelovaný a že ta finanční stránka, aspoň tou se teda argumentovalo. V republice neexistuje město téhle velikosti, který by nemělo gympl. Poloviční města ty gymply mají a je jich celá řada teda. To město si myslím, že by bylo tak jako sociálně podvázaný, že tohle si myslím, ono je to totiž nespočítatelné, tyhle věci. Ty se vyjeví, že po 10-20 letech. Ale pro ten region se domnívám, že by to skutečně bylo katastrofální. Je to zvláštní, že jako tendence dělat ty obrovské školy a z těch malých míst jako stahovat. A přitom lidi se z měst stěhují ven. To je takový zvláštní protiklad, který mu vůbec nerozumím. Pokud si ti pánové nahoře kdysi, že před pár lety, usmysleli, že udělají takový ty hypermarketové školy, jo, takový ty obrovský jako nalejvárny, ty kurníky a la Tesco. Tady ta hypermarketizace jako kulturní všeobecná, kterou pozorujeme, tak tomu se fakt jako velmi těžko čelí. Dobrý den, jmenuji se Pavel Žemlička, jsem ředitelem střední průmyslové školy v Ostrově. Tato škola byla postavena v roce 2011 a v září tohoto roku byla otevřena. Je to ryze technická škola, vyučujeme technické obory elektrotechnické, strojírenské a dopravní. V Karlovarském kraji vyrostly vlastně 3 megaškoly. Ty školy dostaly aspoň ta ostrovská a sokolovská velmi výrazné dotace z Evropské unie, téměř 500 milionů každá. V tuto chvíli se ukazuje, že školy nejsou naplněny, regionální operační program byl zastaven a kraj bude zřejmě muset výrazné částky za tyto školy vracet Bruselu a pohybujeme se ve stovkách milionů korun. Právě teď vám zprostředkujeme živý rozhovor s krajským radním pro školství Václavem Sloupem. Takže jsem bydlel od roku 1968 a mé vzpomínky jsou spojeny se zkušenostmi tehdy mladého človíčka, kdy tam byli pohraničníci spojeni s lidmi a bylo tam pěkně. Pan doktor Sloup je vlastně bývalý politruk, on nebyl celý svůj profesní život politrukem, byl ale u pohraniční stráže a tu nálepku politruka mu nikdo nesejme. Já si myslím, že to je velká chyba KSČM, pokud by pan Sloup byl v radě Karlovarského kraje například pro životní prostředí nebo pro správu majetku, takže by se nevzedmuli takové nevole, ale zrovna pro školství to všichni lidi cítí jako velký problém, jako symbolický problém, prostě to není dobře. Pane Sloupe, jak je to s rušením gymnázia v Aši? Pane Sloupe, vy mi vůbec neodpovídáte. Já bych budoucnost Aše, Ašského výběžku jako celku nespojoval jenom se životem a činností Ašského gymnázia. Ale nedovedu si představit, že by se Ašské gymnázium zrušilo a zcela si nedovedu představit, že by střední škola z Aše zmizela. Ono se dá říct, že nikdo nechce, ale to druhé, co už pan Sloup asi neřekl, ty tendence jsou takové, aby si gymnázium na sebe převzalo město. My to samozřejmě uděláme v momentě, kdy Karlovarský kraj rozhodne o tom, že tady gymnázium nebude.
na to, aby zřizoval střední školy, aby se staral o zdravotnictví, tady Karlovarský kraj. My v Aši nemáme nemocnici, kterou jsme měli, na záchrance už nemáme lékaře, ten sem dojíždí z Chebu, tak se ptám, na co máme Karlovarský kraj, na co nám je, pak udělíme republiku Ašskou a staráme se sami o všechno. No, tak já jsem Aš měl vždycky rád, posledních pár let si úplně nejsem jistý, ale pořád člověk teďka tady může být u něčeho, co se mění, tvoří a to je docela zajímavý, a takže já se na to tady strašně těším a tahle továrna je určitě takový pěkný symbol i toho města. A zároveň ale bych řekl, že je symbol toho města i v tom, že se tady něco bude dít, že se tady něco chce udělat, že je nějaký záměr a vize. I v tom městě pomalu, klopotně se někam jde, takže symbol to určitě je. No, s tím souhlasím. Tak to je, že tady je jako nějaký potenciál, vybydlený místo, který je možný něčím zaplnit. A proč jsem zůstala já v Aši? To je otázka. A nyní několik záběrů koní. Tak a teď něco úplně jiného. Teď se nacházíme v místnosti, která patří baletkám, ale patří také dramatickému oboru. Já tady učím dramatickou výchovu. My jsme v současné době dokončili divadelní představení, se kterým se budeme účastnit různých soutěží a také divadelního festivalu, který se koná tady v Aši, a je to divadelní festival Ašlerky. A ta divadelní hra se jmenuje Člověk. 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 A je ve své podstatě o koloběhu lidského života, o tom, že se člověk narodí, roste, někdo ho vychovává, někdo ho ovlivňuje, chodí na filmy, které ho vzrušují, jde do války, kde se něco uděje, je odsouzen, je popraven a pak se zase znovu narodí další člověk. Člověk, který vás na svět nepřived, vám povolání zvolí hned. Jo, to bych chtěl samozřejmě každý, ale hospodářství potřebuje. Hospodářství potřebuje. Hospodářství potřebuje. A vy přitom máte víc spotřebování, spotřebovaní, spotřebitelé. Opotřebovaní horníci spotřebují opotřebované zubaři, kteří jsou spotřebovávání. Opotřebovanými klempíři, kteří spotřebují opotřebované uvažiče. Zatímco opotřebovaní pokrývači pokrývají opotřebované střechy opotřebovanými myslivci. Jedině hospodářství říká, koho, kdy, kde a jak bude skutečně zapotřebí. Tak už víš, co myslím. Člověk musí umět chtít, aby se dokázal naučit, co vlastně chce. Co musí, to také chce? Chtít. O to jde. Univerzity, vysoké školy. Bože můj, jak často my jsme o tom snili. Ještě tak na gymnázium, naučit se básničku, písničku, pískat. No podívejte se na nás, tati, někam se to přece jenom dotáhne. Skrze nás promlouvá hospodářství, skrze hospodářství promlouvá společnost. Skrze společnost promlouvá národ. Skrze národ promlouvá svět. A řeknou vám, že se stanete. A vy nechtí to chtít a být jim spotřebováni. To jsme celý my. Vážení diváci, děkuju za pozornost a snad někdy opět v Aši naviděnou. To určitě teda, je zimě tady točit zadarmo. Thank you.
Hlavně v Aši.